Dobrý den, můžeme u vás odečíst vodoměr? Tak tuhle větu už asi většina odběratelů na Berounsku a Hořovicku neuslyší. Vodovody a kanalizace Beroun totiž během tohoto a příštího roku vymění všechny vodoměry za nové. Ty se odečítají pomocí telefonu z ulice nebo dokonce z pomalu projíždějícího auta. Jedná se o vodoměry iPERL od firmy Sensus, které jsou velmi přesné, pracují na principu magnetické indukce a nemají v sobě žádné mechanické části. To znamená, že se vyznačují i dlouhou životností a přesností. Ten vodoměr je vybaven baterií. Baterie má životnost až 15 let, to znamená, že ho můžeme použít dvakrát po 6 letech. A zároveň má v sobě interní paměť, která zaznamenává ty údaje. Tyto údaje jsme potom schopni díky protokolu elektronickému přenést do sítě nebo do záznamového zařízení. Právě díky tomuto přenosu je možné odečítat vodoměr bez potřeby vstupu do domu, kdykoliv provozovatel potřebuje. Systém navíc na základě porovnání přítoku a odběru odhalí poruchu na vodovodu. Do roku 2006 jsme museli zapisovat vodoměry pouze návštěvou u zákazníka. Od roku 2006 jsme zavedli pochůzku z ulice, kde pochůzkář musel chodit pouze pěšky. Od roku 2015 může systém zapisování z auta. Od roku 2018 jsme zavedli nový systém, který umožňuje zapisovat vodoměry prostřednictvím počítačové sítě. To znamená, že se data dají sbírat a posílat do vzdáleného systému. To právě teď zkouší vodovody a kanalizace Beroun v Hořovicích. Ve městě už je zapojeno asi 200 vodoměrů do sítě. Teď se dokončuje instalace jednoho celého úseku. Tato malá krabička umožňuje přenos dat mezi vodoměrem a stanicí, která je umístěná na vodojemu Šebeničák. Z vodojemu Šebeničák přenášíme data prostřednictvím internetu na náš systém, který je na vodárně v Berouně. Magdalena Studená, GYM TV, Hořovice.